Takže Davide, vítáme tě u rozhovoru a vítězství 1-0 nad Třeboradicema, krátký hodnocení. Dneska to byl zápas, který neskončil jako jiný, kdy vyhráváme s přehledem relativně. Dneska byl boj do poslední chvíle. Je určitě cenný vítězství, soupeř kvalitní, podle mě zatím skoro na jaře nejlepší asi. První půl jsme to měli velmi těžký, nás chvíli přehrávali a naštěstí jsme to pak urvali ze standardky, když jsme doufali, že to zvládneme a zvládli jsme to, takže spokojenost s vítězstvím. Byla to bitva na tom hřišti, soupeř měl urostlý hráče, jak se ti tobě osobně hrálo, ty jsi takový subtilnější postavy? Bitva to byla, ale tak jako rvali jsme se a doufali jsme, že to nějak zvládneme. Souboje tam byly občas nepříjemný, hlavně v první půli, ale pak se to zvedlo, naopak jak jsou starší, tak my jsme naopak podle mě měli výhodu v té druhé půli, že jsme ještě měli síly, tak jsme to urvali. A dobrý. Píšta Pešír se oblíkl na rozhovor opravdu na úrovni, děkujeme, že si takhle vážíš klubové televize. No, tak tady jsme se domluvili, že když budeme postovat do divize, tak i takhle budeme jezdit příkladně na zápasy, takže už začínáme si na to zvykat pomalu. Tomáši, dneska zápas Třeboradicema těžký, asi nejtěžší, co jsme na těm náře hráli, soupeř velmi kvalitní, zkušený, viď? Tam my jsme asi věděli, že oni teď herně jsou 100% na tom asi možná nejlíp, možná že i líp než my na jaro. Věděli jsme asi, že budou i lepší než Uhelky, což se potvrdilo a dneska nám paradoxně si trošku pomohl ten náš terén, protože si myslím, že kdybychom hráli na lepším terénu, tak dneska asi oni byli fotbalovější, jsme byli šťastnější, my máme 3 body, takže dobře. U brankové situace jsi byl i ty, dal si oblouček, který málem skončil golem a odrazil se od břevna a pak ještě byl závada gol z toho na závěr. Proč to nedokončil? No tak mě hlavně vadí to, že jsem nedal gól, jo, že jsme vyhráli, to je jako, že nevím, no já bych chtěl radši dát ten, Tomáši! Já bych chtěl radši dát ten gól, než vyhrát teda. Ne, dobře, já už dal gól samozřejmě, naštěstí jsme to tam dotlačili, Miky, hezký, nevím co to bylo, asi nůžky, to asi tak nebudem nazývat, ale byl to hezký gól a důležitý. Takže v konec dobrý, všechno dobré, 1-0, třeba jít se, jedeme dál? Jo, jedeme dál, 7 kol. Nevím, jak zítra uhrá Uhelky, myslím si, že ještě něco ztratí z těch 8 kol, čiže oni mají ještě 8 a už si myslím, že kdybychom nám nedokráčeli, tak jsme asi blbci. A teď pravý důvod, proč prcháš takhle rychle? Pověz nám, jsi saku skoro. A mám tady nějakého manažera z Polska a objíždíme vlastně přes víkend fotbaly a teď musíme frčet do Plzně, takže to bychom to mohli ukončit, protože já už musím fakt jet. Jo? Děkujeme. Jo, taky děkujeme. Takže máme tady střelce, vítězné branky. Miky, jaký je pocit dneska rozhodnout zápas, který byl pro nás takhle složitý? No, každopádně příjemný. Já musím přiznat, že jsem si myslel, že když dám nějaký vítězný gol tohle typu, tak se budu ještě víc radovat. Ale bral jsem to tak jako, že jsme dali gola my, normálka. Proto jsem tak ještě paráda, jak se potom radujeme společně, takže je to dobrý. Jak jsi viděl tu situaci? To byl závar, který si vlastně ukončil nůžkama. Pišta říkal, že to nebudeme nazývat nůžkama, ale byly to nůžky. Bych to taky nenazýval nůžkama tady to. Byla to střela přes hlavu? Byla to střela přes hlavu. To zní moc pěkně tady to. Jestli jste vymysleli ten název, tak to byla střela přes hlavu. Ne, že jednou do břevna, pak radou jsem si myslel, že to uklidí. Říkal jsem si, doufám, že mě netrefí. Tak trefili hráče a pak to nějak se odrazilo přímo přede mě, všichni křičeli: "Nahraj, nahraj." Tak jsem tam plásnul za sebe. To je všechno. Ty jsi hráč, který i dneska byl použit jako žolík univerzál, posunuje se na té šachovnici trenéra, hebou se ho dozadu dopředu. Nevadí to? A myslíš, že mi nevadí, že od začátku hrajou zádu a že nehrajou pořád vepředu? Myšleno, že se pohybuješ mezi obranou útokem a několikrát za zápas se přesouváš po těch pozicích? Ne, to výměna pozic mi vůbec nevadí. Možná mi vyhovuje to, že mi tam hodí takhle na tu poslední půl hodinku, nebo když je potřeba dát gól, protože oni pak jsou všichni unavení a tam z toho po bránce moc ne, takže si to užívám. Šel jsem se s tím úkolem skorovat? Vždycky tam, když se s ním kolem skorovat nebo přihrát na góla. Trenér Hebou se to označil jako geniální tah svůj dneska? To každopádně, minule to byl geniální tah. Miky, takže zápas, 2-3 věty k tomu zápasu, on byl těžký dneska, to bylo nečekaně, nebo možná nečekaně pro diváka laika, který viděl zápas první proti 7., ale asi pro vás to tak asi úplně nečekaný nebylo. No, jako třeba Radice byli fakt dobrý, musím přiznat, že možná, že to bylo i tím větrem v té první poločasu, nás řekněme hodně tlačili, už jsme potřebovali si občas i odpočinout, jako, že ten výkop se nám zase vracel hned a dařilo se nám si pořádně přihrát, ale
Myslím, že to bylo tak jako hra od vápnu k vápnu. Ptal jsem se Jirky, jestli něco chytil a sbíral ty centry jako vždycky, což jako, to nám hrozně pomůže, že jo, my tam se snažíme mu nepřikážet víceméně. A na začátku druhé půle třeba Radice na nás jako překvapivě vlítli víc než my na ně. To jsem si myslel, že nás povede víceméně ten vítr na ně a to jsme nějak přečkali. Zase to byly takový ty jako pološance. A pak to viděl sám, no, měli jsme kliku, že jsme ten závod jako proměnili a máme zase 3 body, no. Super, Miki, děkujem. Díky taky, čau.